ještě před touto tragickou událostí jsme ve spolupráci s Českým svazem kanoistů vytipovali 4 jezy. První dva jsou v Osipu nad Bečvou, tam těch pomníčků je také poměrně hodně. A další dva jezy jsou v Brně, v Modřicích a v Denicích na Svitavě. Samozřejmě v souvislosti s touto tragickou událostí chceme dovybavit i řečínský jez, ačkoliv není v naší správě. A na místě v nejkratší době se objeví výstražné cedule, jak několik set metrů před jezem s nápisem Pozor nebezpečný jez a s piktogramem lebky se stříženými hnáty, bude to i v angličtině, a tady přímo na místě poblíž tragické události, která se zde stala, tak budou cedule, které budou informovat záchranáře nebo lidi, kteří budou tě tonoucího zachránit, o tom, jak má poskytnout první pomoc a jak se zachovat v této situaci, aby nedocházelo ještě k větším tragédiím. Půjdou z toho lodí, tak aby to bylo fakt někde jako zatlučený do země, nějaká prostě plechová cedule, prostě vězu se nekoupe, nebo smrtící jez, nebo něco takového, že ať to zní trošku děsivě. Jsou takové cedule, mám pocit, na Ohři. No. A Beroun si myslím taky něco takového. Malérům to dosud nezabránilo. Fakt jo. Co se týká povinnosti ze zákona, tak naší povinností to není, nicméně v případě, že se na nás obrátí vodácké sdružení, které vytipovalo jez jako nebezpečný nebo které potřebuje upozornit občany na to, že se zde nachází nebezpečí, tak jsme připraveni jednat o tom, že můžeme nějak být na pomoc. U nás ty jezy jsou na řekách, v podstatě mají takovou dlouhou tradici. A vznikaly v době, kde nikoho nenapadlo, že by mohl řeku využívat ještě někdo jiný, než řekněme mlynáři nebo povodí nebo já nevím, správce toku. Samozřejmě dneska máme spoustu lidí, kteří tu řeku využívají jiným způsobem a nejsou to třeba jenom rybáři, ale může to být vodáci, kteří jako normální občané tuhletu řeku používají. A je to podobné asi, jako kdybyste měl sjezdovku v horách a napříč ty sjezdovky vedla silnice. No. Sice tam můžete dát cedulku, ale v zásadě ten samotný problém to moc neodstraní. Vůbec jakoby přístup k řece a taková nějaká kultura toho sjíždění na té Moravě není úplně optimální. V podstatě je to dost zarostlý kopřivama, bahnitý, nic moc. A my jsme právě už několik let pracujeme s naším sdružením Krásná Morava na tom, aby jsme mohli ty přístupové místa, to znamená nasedání, vysedání, udělat takový nějaký slušný a hlavně bezpečný.